Tak třeba ty, Zdeňku, jaká je správná odpověď? X se rovná 12? Špatně, to říkám furt, i tvým rodičům to říkám, že jsi tak hloupej, že tu nikdy nikam nedotáhneš. Pane, prosím, můžu se s váma vyfotit? Ne. A proč ne? Protože, madame, spolu jednu fotku máme. Na třídní fotce. Zdeňku.